Tak tam dojdem. To já mám zase plný inventář, ne? Podle mě. Jsem tam pobral nějakou random jednu, ne dobrým. I když tak voda, zem ještě nějaký věci. It's a shame House Varun abandoned their embassy. I bet we could have learned a lot from one another. Exactly. It's like when someone insults you, you want to just beat the shit out of them sometimes. Dobře, tak si to užijte. Maybe we should stop for a moment at the memorial. You know, hard to believe it's been two days. Jo, kamo, proč se schovávám pořád tam, kam se nedívám, btf. And it seems like only yesterday. Si je pochycáme. Only those with an appointment are allowed inside the embassy. Welcome to the Free Star Embassy. Is there something I can help you with? Nemohla nás prvně přivítat a potom nám až říct, že jenom to, kdo má to. Tu schůzku tam jedna, no. Typical UC security. They try to bully us every chance they get and still manage to play the victim. I get this squared away with the folks down at the spaceport. Thanks for letting us know. Dobrý, to je všechno, jako jsme dostali 13, tyhle, tak to bylo docela easy quest. No prostě došli a čau. Já, ono ještě máme asi zaběhnout. Je, jo, to nám hodilo jiný quest už teďka, aha. A tak můžeme udělat tady ještě. Co máme to s tím uměním? Čekaj, to je tadyhle dole? Jo, my musíme tím výtahem, tímhle s tím. Myslím, že tam je rychlý výtah odsač. Tak doufám, že to není jako, že ta, mu tam musíme něco donést, ale to, že musíme se nad jinde. To jako přímo můžeme řešit tady. Snad jo. Tak, baví to ještě? No kdyby mi to nebylo, tak to nehraju. Tak počkat. Welcome to the Trade Authority. If you're here on legitimate business, I would be more than happy to help you. Jo, tak to je tadyhle ten konec, když jsem byl předtím. If you are here under false pretense, say, sent by one Miss Tsang of UC Distribution, then I'm afraid you'll find nothing illegitimate here to report to her. And I'd ask that you pass along my request to stop these silly games. So, what'll it be? Perhaps, but I'm quite confident in my business, and I refuse to be intimidated. Please, let me know if I can assist you further. Be my guest. Ty vole, ta, no tak to je dobrý, kámo. Počkej, ona má 11. Ty vole, no tak to je pohoda. Tak jsem se měl jít jako první. Tak to je jiný. Co vůbec prodává? Proč si pak vyprodávala moje věci, kámo? Ty ji přeprodávají určitě tam ti, protože já jsem to prodal pod cenou těm obchodníkům a oni to střelili za vyšší cenu, abych se vůbec nedivil. Dobrý, no, můžeme si koupit růžový kufr, pecka. Velice super. Tak počkej, já ji prodám. Jo, ale to si budu muset pobrat z tamtého inventáře. Pleasure dealing with you. Nebo ne, tady. Yeah, what is it? I'll only carry the good stuff. Just kidding. Máme tam velice, velice kvalitní věci samozřejmě, u ní. Čekej, ten zdroj ne, ale jo, tohle si poberem. Co tam můžeme prodat? Doufám, že kradený věci vadě nebudou, určitě ne. To prostě není ověřeno. Jo, tak jakoby pětkrát tu stejnou helmu to asi úplně nutný není. No, tak já to poberu rovnou, taky to tady prodáme totiž úplně všechno.
nebo pravděpodobně všechno. Nevím, jestli i to v oblečení nějaký. Uvidíme, já si to vezmu k sobě a uvidíme, za kolik se to prodá. Podle toho uvidíme. Tak. It's cliché, but it's true. You won't find a better select. No. Tak, já prvně vezmem ty zbraně, protože ty jsou asi celkem jasný. Já to seřadím podle, no podle damage, dejme tomu. Tohle je sice jakože super limitovaná sekira, ale... Jaké příbojovky jsi už hrál? Jako na streamu? Je to pod streamem napsaný, nevím, jestli tam je úplně všechno napsaný, ale mělo by to tam být sepsaný. Plus minus. Jo, tohle prodáme taky. Všechny ty sekiry, my tady máme radši, že jo, to. Tady tu mačetu, to je lepší. A to asi zbytečný si tady tyhle věci nechávat. Tadyhle tu sběratelskou, no dejme tomu, tu legendární zbraň si necháme, jakože pro jistotu, ale... Ty vole, to nám docela naskáčou peníze. Jakože, no tohle si možná nechám. Máme 55 tisíc, dobrý, to bychom mohli už opravdu vyupgradovat docela dobře tu loď. Za kdy se prodává tady to v oblečení? Ty vole, to se neprodává skoro za nic. Tak to asi řešit moc nebudem. Jo, ty helmy, tam to taky bude hodně. No, tak tady určitě můžeme poprodávat. A jo, ještě hlavně vlastně tady ty věci. Kradený věci teda si nevadí, možná se to prodá za míň maximálně, ale evidentně to jako nevadí, že to je kradený. Vštíc bylo 7100. Počkej, ještě můžeme teoreticky z lodě něco prodat? Můžeš někdy rád ED3 Become Human? Nevím, jestli se k tomu někdy dostaneme, ale třeba jo, uvidíme. Ale materiály... Ty asi necháme. Jaký to oblečení, a to se fakt neprodává za moc, no. Materiály prodávat nebudeme, ale... To asi jaký necháme. Ale, no jinak tady moc nic není, jakože nějaký věci tady by byly. To by se museli porovnat. S tím, co máme. No určitě bych si, tohle bych si určitě nechal. Jo, ale teoreticky to prodat můžem. Dejme tomu. Ale to má třeba jako radiační ochranu tu, ale... To bych si musel nechat všechno, stejně to reálně nebudu prohazovat jako. No dobře, tak já si nechám takový nějaký základ tam, ale reálně se obávám, že to stejně prohazovat nebudu. Tak co tady? Tohle je úplně stejný, co mám, no tak to si tady vážně schovávat nemusím. Tohle má víc energy to, no tak tenhle si nechám, ale tenhle asi zbytečný. Se prodal i docela za hodně. Co tam pak ještě je? No skoro nic, bych řekl. Počkej, tak já zkusím... Jo, tohle to jsem chtěl dát hlavně, to je ten quest. Tak jo. Jo, všechno v pořádku, že jo. Thanks for your business. Jaký shady business, jo. Ale já jsem to zase naprodával kradený věci, tak co? If you need anything else,
You know where to find us. Tak, hele, já ji akorát hodím. Ať mám trošku volnější inventář. Tak já ji hodím prostě... Tyhle, tohle bych se možná mohl vzít. Asi jo. Já mám hlavně dva, tyhle, tak to jsem možná mohl prodat. No dobrý, já tady to prostě dám zatím ví a pak se uvidí. Ale ty helmy, kámo, to je docela zbytečný, že mám tolik, co? Tady prý hodnota tolik, ale reálně, když si to budu chtít prodat, tak to hodnotu takovou fakt nemá. Ale dobře, zkusím nějaký helmy ještě prodat. A kolikrát jí tam budeme ještě prodávat něco? Tak to úplně cena... Ty vole, počkej, já mám nápad. To jsem teda mohl udělat úplně na začátku, ale my vlastně máme nějakou abilitu volnou, ne? Tak jsem si třeba neupgradenul jako... Že buy for... To tam mohly být jako slevy, ne? Když tohle to nevím, jestli by úplně pomohlo na to, no. Ale tak počkej, něco upgradenem. Co by se mohli upgradenout tentokrát? No, mohli se si zvednout healy, to by se hodilo. Nebo si zvedneme opět inventář. Což to pořád jako máme k dispozici. Ty vole, to je, počkej, že se nám zvedne o 50, ale to bude podle mě smyšleno celkově, ale tak to bude docela znát, já si to asi koupím. Vzhledem k tomu, jak často to prodáváme, to jsem nechtěl. We frequently post cargo running. Check them out. I've heard our jobs pay well and on the off chance. Okay, tam jsou nějaký joby k dispozici, když tak na tabuli, ale chtěla tady to. Kolik by si té hře dala z 10? Hele, nedokážu zhodnotit hru takhle rozsáhlou po 8 hodinách hraní, když ta hra má minimálně 40. To, jak jsem říkal, na nějaký hodnocení se mě spíš zeptejte po víkendu. Protože teď by to nebylo úplně jako ještě dobrý hodnotit. Jo, počkej, já jsem chtěl prodat ty helmy. No, my máme tuhle. Chtěl jsem si, jo, tu, já jsem si chtěl nechat nějakou tu víc s tou radiací. To je nějaká to super limitovaná něco. Tak tuhle určitě můžu to prodat. Já si dám aspoň porovnat takhle přímo. No, tohle asi jaký můžeme prodat. To asi jaký. Tuhle asi taky. No, asi víceméně i tuhle. Tady má trošku větší to, no, ale to je taková nevyrovnaná. Nová fáze ve Snowrunneru. Pecka. Tak to dáme v příštím víkendu, teda v příštím víkendu, v příštím týdnu. Tak počkat, já dám tady... Na jaké platformě máš tu hru? Microsoft Store. Já tady aspoň podám takhle. Tohle asi můžeme podat možná poboje. Jako tohle má dobrou tu, tu ochranu radiace, no, ale... Jak říkám, jak to stejně asi neprorazoval moc, takže já prostě zahodím a uvidíme. Stejně najdem 200 dalších to. Možností tohle si tady max nechám a... A dobrý. A dobrý, už jí zbyly jenom 4000. A já mám docela volný inventář, ku podivu. Zázrak normálně. A hlavně, teď už si můžeme docela dovolit. Už máme 58k, to je dobrý. A teď už si můžeme docela něco i dovolit. Takže já bych teďka skočil. Počkat, máme tady ještě nějaký quest. No počkej, já mu mám donést vlastně ten. Přijeli oblast Skandinávie. Okej, to je hodně zajímavý.
Škoda, že to zrovna vydali tenhle víkend. Kdybych to začal hrát hned, ale jako Starfield jsem chtěl hrát teďka celý víkend. Takže to tady asi už jako nedáme. Ale tak na to mrknem třeba v pondělí, no. Čekat, já se chci akorát podívat. Kde to je? Jo, tady. Jej, on je zase vyskočil, tak tam nemůže to, jo. Jako je to tady kousek vlastně, koukám. A tady dojdu prostě. Jo, počkej, já jsem si dal omylem zobrazit všechny ty body, aha, to není úplně rozumný. Vyvolat taky může být dobrý, no. Mě to dá přes týden, jo, já to jako určitě bych to dal. Asi možná v pondělí uvidíme. Jo, tady to. Teď už nám se dá aspoň přesunout. Problém je, když to ti skáčem, tak se nedá přesouvat zádně. Tak. Kámo, já musím dát zobrazení, ale ať se tam nezobrazují to, ať se tam dá jenom aktivní ty targety, protože bych tady za chvilku nenašel. Jo, naskenujte se mě znova klidně. Udělal bych upgrade tý lodě teďka, no, z těch peněz, co jsme teď vydělali. Ale ještě prvně zaskočíme sem. To úplně, to době je úplně udýchaný. Selling art is a bit of an art itself, you know. Shh. Are you crazy? Keep your damn voice down. Get off your high horse. I didn't trick you. You're just not very observant. What do you have to complain about? You're getting paid? Everything went smoothly. No one got hurt. It's all part of the game, my friend. It pays to get your hands a little bit dirty. It pays very, very well. But I digress. Thank you for your discretion. Now that our little transaction is complete, I should be on my way. Take care. Let's not talk about this again. Jenom 1300, jsem to měl někde střelit random, ne? Možná býval. Když už. That's of no concern to you. I told you at the end of our business that we will not speak about it. Do not mention my work again. Goodbye. Tak jsme ten podivný bug, když si jel po mostě, jak ti vyletěla kamera nahoru, no tak to je super. Doufám, že to fixli, i když je člověk poblíž elektrického vedení. Tak, teďka... Co nám to tam skočilo za quest teďka? Jo, ten Dreamhouse, dobrý to nic, 125k tam zase úplně nemám, a jak kdybych je měl, tak bych je tam asi úplně nedával. No ale kdybych dal nějaký z těch, počkat. Jo, tohle bych dal. OK. Ale než to tam vypravíme, tak bych upgradenul ještě tu loď. Jako takovou, protože... Uvidíme, co nám to dovolí upgradenout. A ono to nebyly úplně extrémně drahý ty věci, podle mě. Ale za ty prachy, co máme tam, podle mě jako... Jako za to by se dalo pomalu koupit už další loď, ale přijde mi, že to by bylo asi zbytečný koupat další loď, jako... Jako můžeme se podívat, co tam budou mít, ale ona by se dala možná i postavit úplně custom nová, nevím, jestli se to vlastně dá postavit úplně jakože custom nová, to se asi vždycky upgradeí ta existující, nebo netuším, uvidíme. Se podíváme, co má. Mění se tam ty lodě vůbec, nebo ne? Nevypadá to. Jo, tak tohle je loď, která je jako v podstatě horší než to naše. Tohle je jakože má hodně paliva, ale jinak je jakože v podstatě dražší. No počkej, to je vlastně už, ok, jinými slovy. Jo, ono to není podle ceny seřazený, aha.
No, každopádně novou loď, to nemá smysl, to ne, to je blbost. Tak si dáme... upgrady. A... teoreticky... čekaj, kdybych dal upgrade? Tak bychom možná mohli... co by bylo nejlepší? Je ten reaktor možná. Protože to stojí 8000. To na to máme prachy, ne? Já mám to nejde upgrade, no, btf. Proč to svítí, že na to nemáme, když na to máme, btf. Počkej, já to jsem upgradeul, ne? Ne, tak btf. Tak to asi z nějakého zádního důvodu nejde. Taky nejde... tady teda upgrady moc jako nejsou, koukám. Zbraně můžem to, ale nevím, proč to svítí červeně, jako ta cena. Jo, možná nám to třeba nedovolí tu loď upgradenout, jakože to není naše. Takže máme vlastně jakoby v úvodovkách půjčenou. Je to možný, no. Tak počkej, já zkusím třeba motory, kdybychom chtěli upgradenout aspoň. To nevypadá, že by mělo jít. Nope, peníze neubily. Příkon... co? Počkej, zrušit. Jo takhle, takže by se tam jako nakliklo a my jsme se to museli ještě potvrdit. To mi teda nepřišlo, ale... dobře, když dal jakože upgradenu ten reaktor. Jo aha, takhle, ono mi to tam celkově píše 8000 teďka. A motory, kdybych tam chtěl přidat, tak to bude k tomu ještě. Aha, jo takhle, chápu, a my to pak potvrdíme na konci. Takže bych chtěl zvednout, vylepšit motory. A ten reaktor. Jo, tak takhle by to mělo teoreticky být v pohodě. Engine thrust se zvedne, ale teda nevím si úplně dostatečně, aby to dávalo jako smysl. Ale tak třeba jo. Co ty zbraně? Že ty rakety by se mohly třeba zlepšit. Jestli by tyhle byly třeba lepší. Nevypadá to. Ne, to je horší všechno. Čekaj, máme tady něco, co by bylo jako lepší. No, tak jako... nepotřebujeme něco, co bude nějak normálně... jo, damage stejnej. Jo, to má zase menší range třeba, no. Což nevím, jestli bylo úplně dobrý. Ferrari 665. To je všechno takový, jako o ničem mi přijde. Já to zkusím ještě úplně zrušit. A podívat se vyloženě, když dám ten shipbuilder. Jestli tam toho jakoby není víc, co bych tam mohl prostě dát. Že bych chtěl přidat třeba... Dlouhý vítám, vítám. Co Luxi poslal. Na puto, dobře. To vypadá velmi zajímavě. Počkej, reaktory. My bychom si třeba mohli dát ještě jako vodost lepší reaktor. Ty vole, tady jsou hlavně jako úplně brutální reaktory.
To jsme mohli vybodnout na upgrade a prostě koupit úplně nový reaktor, to je možná lepší. Je tady třeba za 12 tenhle, proč nejde koupit ten ještě lepší? Jo, aha, to musíme mít piloting rank 3, no tak to nic, ale to nevadí, to tohle by bylo hodně lepší, ale ono zase to váží asi víc, hádám. Jump range se nám sníží a váha se zvýší, ale tak když k tomu dáme ještě lepší motory, tak by to mělo být v pohodě, podle mě. Já to tady zkusím, jak to tady vymyslíme. Čili tohle je teďka, počkej, ten docker. Jo, teď máme reaktor tadyhle, čekaj, takže já bych ho prostě zahodil a dal bych tady reaktor tenhle, ten lepší. Můžu ho deletenout prostě a já doufám, že se aspoň prodá třeba jako. No za hodně málo, to asi za stovku nebo za kolik. Já, ono nám to vždycky svítí dole červeně, asi že to je možná moc těžký třeba nebo tak. Čili schválí flight check. A to píše, že je všechno pohodě jako. A nebo že to je horší ve výsledku. Že to jako je nevýhoda, že to váží víc potom. To je dost pravděpodobný. Jo, takhle ale. Ono to není o tolik, že to bylo lepší, to bylo myšlený tak, že by se to zvedlo, kdybychom měli dva ty reaktory. Nejde tlačítko zpět? Asi ne, co? Počkej, já dám ještě jednou zrušit. Jednou to třeba vyjde. A my bychom tady mohli teoreticky přidat. Jakože přidat ten reaktor k tomu, ale nenahrazovat ho, že jo? No, aby tam byly jako dva, akorát je teda velkou otázkou, jestli nám to tady jako... jestli to bude kam dát, jako. Ještě tak počkej, třeba bych to mohl, že bych tohle prostě šoupnul. Dal bych to takhle a takhle na to, ne? Vypadá trošku debilně, že tam trčí, ale to se vymyslí. Jo, teď se to zhoršilo dost věcí, ale já když tam dám výkonnější motory k tomu. Tady máme úplně brutálně teďka těch, jak máme dva ty reaktory. Hlavně se tam využije ještě ten původní, protože ten se moc nevyplatí zahazovat. A kdybychom tam dali... fuel tank. Jo, kdybychom dali lepší motor. Je úplně nejlepší tady ten, ne? Proč tam je napsáno, že minus 10 top speed 150, když jako 150 tam je teďka, ne? WTF? Ale tam dáme tenhle motor, no. A tenhle zase dost těžký, no. Ačkej, jak by to vypadalo? No tady bychom teda ty motory museli jako zahodit. Kdybychom tady ten motor dali sem. A můžeme to nějak jednoduše kopírovat? Asi ne, co? Jo, ona nám to nabídne naštěstí tadyhle. Tady bychom to jako hodili za tím bokem. Čili můžeme to jak, počkej, otočit. Jo, takhle. Ty vole, to se hodně zlepšilo ten motor. Kolik to teď dává? Ona se ale paradoxně, ta maximální rychlost zmenšila, že to je moc těžký takhle. Jo, počkej, ale třeba to do toho počítá i tohle. Tak počkej, když tohle vyhodím. Jo, to na to vliv nemá. Tak co když tam dáme ty o jedno horší motory? Tyhle ty? Nejsou to doufám ty, co tam byly, určitě ne. Je to těžší, lepší mobilita. No, dalo by se to zkusit. Jo, ale není to lepší, koukám tadyhle. To vůbec nezvedlo tady. Mi přijde. Tak to by jako asi moc k ničemu nebylo tohle.
Tadyhle ty bohužel nemůžem. Jo, my jsou tyhle prostě pomalejší, no. Ale tak třeba by to nevadilo, že? Tam ještě je. Oni skoro všechny rychlost 150, ale tadyhle ty to zase prostě utáhnou víc, no, ale zase jsou těžký pěkně, no. Peníze na to bychom ale měli mít, to jako v pohodě. Tak počkej, já to ještě zkusím. Že bychom to tam jako přece jenom dali. A co tam ještě za součástky potom? Jo, tady jsou ještě. Jo, my bychom museli dát asi ještě tohle i lepší, koukám. Když ten jump range se nám prostě zhoršil v každém případě, no. To se tam asi nevymyslí nějak. A dalo by se to i zvětšit. Mě zajímá hrozně, jak to tam bude probíhat jako to zvětšení takhle. Nezavezují ty původní motory, jestli se je prodala za malo nebo nevím. No jo, jenže jako to jako nemá smysl tam ty motory mít k tomu, k těm, co tam jsou podle mě. Já jako můžu ještě zkusit teoreticky, teda mě je docela debilní, jakže tady není tlačítko zpět. A počkej, když dám Ctrl, tak to tam je, aha. Tady jsou ty původní. Tohle jsou, počkat. Tohle jsou ty původní, protože ještě někdy jako GTA RP nemám to v plánu aspoň. Třeba by se dali přidat jako motory k tomu, no, další. Ale já se bojím, že... to bude spíš na škodu, reálně. Potom ve výsledku, jako jo. Ono jak to pak bude celý totiž těžší, tak ono to není vždycky úplně takhle dobrý. I... jako ty motory jsou docela v pohodě. Počkej, proč to tady píše, že... jo, aha, počkej. Ono ale jak je to těžší, tak si říkám, že by to možná bylo fajn, tak počkej. A nebo bychom přijeli jenom jeden, třeba by to šlo, jako. Jsme přijeli třeba tenhle motor a dali ho někam... odkoukám, není moc kam. Jsme tam museli dát nějaký ty, čekáte, já se pojďám na ty strukturál, co tady jak máme, křídla. To ne. Dělo nějakou takovou jako část. Taky rozdělovač, no něco takovýho, ale... jo, počkej, tohle by šlo. Dva braking engine, jo, to jsou, to je k tamtě motorům, ono to teda... počkej, jak se jmenují tam ty motory? Jo, ok. Já pak se tady zvlášť na kargo ještě, tak to bychom tam možná mohli dát teoreticky. Jako to by se docela udělo, kdybychom mohli to nést víc nákladů. No to teda bude ještě o to těžší, jo, což teda taky nevím, jestli úplně rozumný, ale...
Ale zase na druhou stranu, jako... mít možno ty, možnost víc nákladů. Se docela hodilo. A to tady zatím dám bokem a uvidíme. Počkej, tady by se možná mohli... A to... Jo, co jsi říkal, proč to tady nejde to? Jo, jsou tady ještě takhle varianty, aha, to jsem moc nevěděl, what the fuck. Tak to pak jo, no. Tady jsou ještě takhle třeba tři varianty. Mhm. No, tak oni by k tomu docela lodili nějaký tyhle ty prvky. Ale chce to něco, co to jako, no tak možná tohle by šlo. Já tam zkusím narvat tohle. Není teda jistý úplně, jak to tam bude dát, ale kdybychom to dali jako... tady nahoru. Kamo, ty vole, já to potřebuji dát na to, WTF. Halo. Přišla tady jde posunout. Ty to zmizlo nějakou pojedu, ale... kde to je? Dobrý, no. Pecka. Já jsem to chtěl jakože dát tady nahoru na to, ale počkej, jo, ono to nejde na to dát, protože to musíme... Počkej, bych to otočil. No teda otočil jenom takhle, aha. Ono to je... Jo, tam je totiž, že se to na to dá naplácnout, počkej, tak já to posunu úplně takhle, takhle to tam půjde dát možná už. Ne? Tak já to úplně rozdělám. Chci myslet, proč se na to nejde dát, WTF. No sláva, no tak to je už ale trošku jako debilní. Krása. Jo, ten rozhovor jsem viděl. Čili tohle by možná se mohlo teoreticky docela použít. Tak jen kdybychom tady hodili tohle. To se nedá otočit. To se nedá otočit. Vlastně tak vypadá. Jo, mám to ještě takhle jako... Já to nechci. Jo, já na to, ono by to takhle jako... Počkej, tak to by možná mohlo jít ještě jinak. Čili tak když vyberu takhle, jo, já to kliknu na to a takhle, že se to dá jakože na to přichytat. A, tak to je možná reálně lepší, no. Jo, ale ono mi to nabídne jenom to, co na to reálně jde přidělat. Tak to se potom dělá líp, no. Jo, tak určitě. To je nějaký pochybný, no. Jo, nebo motory rovnou takhle. Tyba, já to dám ještě úplně... zrušit. A dám to jakože znova, aby to nějak... se úplně nedodělalo. Či jak je tam edit, jo, tím se myslím, že to jako posune jinam, jo, takhle. No tak možná bychom to mohli... Počkej, já mám plán... Co kdyby jsme tohle teda dali do háje zatím.
A dali bychom tady, počkej, já to zkusím přes tu nabídku tuhletu. Takhle, jo, tady jsme se dali dát motory teoreticky. Super, ne? Nádrže. Ty bože, že jsme to takhle zvedl, takhle úplně rozšířili, jo. To udělali úplně brutální loď, počkej. Jo, ono to bude lepší tam dát něco z tady těch. Počkej, já on je tady docela hodně variant, proč se to kámo dává takhle debilně? Jo, takhle, ono to je... Tady jsou různý jako už přenastaný ty místnosti, počkej. Jak se jmenuje to, co tam máme, my to základní? Hlavně my tam pak budeme mít větší posádku, teoreticky. Dvakrát jedna prostě. Ok, no. Jsem se spíš jako, že co přesně to tam je, ale tak to je nějaký prostě základ tam asi, no. Doufám, že to bude jako se tam projít skrz nějak. No snad jo, to se uvidí. Engineering Bay. Armory. Computer core, control station. Jo, tam nám, by nám to zvedlo posádku. Tak počkej, jaká nám to control station? Já tam budeme mít o dva lidi navíc. Teda jako budou potřeba spíš, možná. Tak to bych tam klidně dal. Pak bych tady zkusil pod to přidat jakoby, aby to bylo trošku chráněný ty reaktory. Takže bych se dal jako pod to tady ten reaktor. Ale dal bych ho jako, to by možná mohlo fungovat, když tam by možná bylo lepší skrýt nějaký nádrže. Že bychom to mohli dát, jo počkej, dolů to nedám, co? Kamo, ale teda to, počkej, dám to dolů nebo ne? Počkej. Proč je ten pohyb těma součástkama tak divnej? Jakože hodně VTF, já to chci dostat prostě dolů, kámo. Jako pod to. Počkej, já vím, jak to udělám teoreticky. Kliknu na tohle. Já to nic neudělám. Počkej. To nechci zase, ale... Dáme tady jakože... Když si dát přidat, co když si dát, aby se to přidalo dolů, jako WTF? Dobrám... Jo, takhle, dobrý, uf. Jde to. Bych dal tady ten reaktor takhle pod to, jakoby. OK. A... Ty vole, teď mě napadá, že to nebude úplně vyvážený tady v té části. Ty nohy by to chtělo možná pak šoupnout, trošku na to uvidíme, to se vymyslí. To se 100% vymyslím. Tak, tady bychom to mohli taky zvednout. Jo, tak tady jsem asi ne. Ale počkej, tohle bychom možná mohli dát. Já to musím, kámo, dělat prostě tím přidáním, protože to jinak nejde. Takže to teda bude potom ještě jako tam něco připojit, no to uvidíme. Tohle by se mohli nechat vzadu, jak bylo. Sem bychom jenom přidali ještě... tohle. Tak není trošku divný, že nám to jako jump wrench jako klesnul a nezvedl se prostě.
Teď je jump range úplně na nule, what the fuck. Nemělo by to právě naopak být jako víc teďka? Nebo to je tím, že to je prostě moc těžký možná, no? Tak kdybychom k tomu ještě přidali ty motory, uvidíme. Uvidíme, co z toho vyplyne. Kdybych tam přidal tyhle ty motory. Tady ale takhle za sebe ne, to bude krásný. Ok, to asi ne. Ale... To bychom mohli teoreticky... Ten hub takhle asi by nešel dát. Jako nevypadá to úplně přesvědčivě. Počkej, tak... Budu se ty motory dát asi do háje, prvně hádám. Jo, ale něco takového by tam šlo narvat, teoreticky. Jsme tam dali... No, takhle. To je takový trošku pochybný. Ale hele, já posunu ty motory úplně bokem. Stejně bude muset šoupnout ty nohy. Ať to je nějak jako vyvážený, doufám, že to unesou. Ale to se třeba nehrotí. No, možná by nemuseli, ok, já dám takhle spíš. To nemuseli úplně takhle na kraji, uvidíme, možná to bude lepší, potom ještě šoupnu. Každopádně, jako ty motory by se daly dát tady. Akorát... Já se divím, počkej, 4 errory. Flight check, co tady píšou? Only one graph drive is ever... Jo, takhle, že může mít jenom jeden, no tak to by měli říct rovnou. Tak to potom dává smysl hned, no. OK. No, teď už je to víc, než to bylo, dobrý. Only one reactor is... Aha, on se může dát jenom jeden reaktor, no tak to je ono. Já jsem si říkal, že to nakombíme, ale on ten reaktor může být jaký jenom jeden. Tak to je jaký důležitý zjištění. Poměrně. Takže to bychom museli tenhle reaktor teda zahodit. Ale tím to nebude mít o tolik už teda, ty vole, tak to už není tak dobrý. To už teda ani náhodou, ale tak můžeme to dát aspoň pod to. Jo, tak to cash by no. Vota. Kamo, to je fakt trošku pochybný někdy. Protože ty součástky se pohybují dost záhadně, ale okej okay, no. Tak jsme na to chtěli přidat. Tady ten nejlepší. Tak. No, jasný. Jako docela se to zlepšilo. Akorát... Ta mobilita není nic moc, no. To by se museli dát asi jako leda strukturální věci, nám to asi nepomůžou v tom moc, ne? To nám, jo, motory, no, lepší by museli být, nebo další případně, jo, tak ono to vlastně nepočítá, počkej. Ono to nepočítá do toho vlastně ty motory, že tam nejsou namontovaný, ne, nebo počítá je to? Jakože počítá, ale no to zase dalo. Musíme vysvětlit, co to má znamená, dobrý no. Jestli nějaký mě otočený.
lehce pochybně, dejme tomu. Akorát ta mobilita je taková... No nic moc. Ale to zase na druhou stranu, jako ono, když to je prostě větší loď, tak to se jako nedá nic dělat, to prostě tak bude asi. Že se hůř hold otočí pomalej, to je asi jasný, no. To jsme museli leda... No museli, jako kdyby jsme tam dali jako ještě další motory, ale zase to bude o to těžší, no. A tak zkusit to můžem, že? Akorát to by teda muselo se... ...se dobře promyslet. Museli bychom tady přidat něco ještě... Čekaj, takže bych nahoru přidal. Jo, my můžeme přidat tyhle motory nahoru, koukám. Že ty se tam budou dát dobře dát. Jo, aha, na tenhle, ale nemám skill. A tak aspoň tenhle, jako budete mít lepší mobilitu, než to mělo předtím, což je docela dobrý na to, že to je větší a těžší. A teoreticky jenom ten fakt, že to je těžší, to nám jako vadí nemusí. Ale teďka se to trošku ubere, ale pořád máme výsledku jako víc, takže... Takhle by to mohlo být jakože ok. Případně by se to mohli dát ještě jako dozadě a celý šoupnout. Počkej, dalo by se to dát jakože takhle. A dát na to ze strany, no to asi ne, co? To vypadá divně, co? Se to dali takhle. No ono teda i tohle vypadá trošku divně. Co budeme povídat. A nebo bychom to, počkej, a nebo bychom to mohli dát ještě jinak. To dal? Jo, tak to nedal, protože kámo to zase letí někam úplně pryč, dobrý. Já musím posouvat. OK, nevím čím to je, ale to ovládání tohohle editoru je fakt divný. Počkej, tam zase tlačítko zpět, ne? Joha, what? Kámo, mě to odjede tak moc, já už to nemůžu ani položit, to je... Je to nějaký lehce rozbitý ten editor, dobře. Ale jinak jako dobrý. My jsme mohli dát i ještě jeden motor pod to, no to je blbost asi. Počkej, ale mohl... Nebo bychom tohle... ...dali tady nahoru. To by mělo jít, ne? Však se to nabízí tam. Jo, asi ne, ono by to... Počkej. Jo. Jo, už, takhle. Jo, to je dobrý. Ono to taky jako divně trčí, tadyhle, ale já tam ještě něco přidám. Tam bychom mohli přidat ten nákladový prostor dozadu. A co dopadne? No, kdyby tady... Já teda nevím, jak to pak bude vážit, ale... Jo, tady je nákladový prostor akorát tenhle. Jo, a to nám to jako zhorší... o dost, no. A počkej, proč to tady ale nabízí jenom ten malej, to je... Tam by měli dát i ty větší, ne? Ale to teda taky nevím, jestli bychom úplně reálně chtěli. Jsme čistě teoreticky. Kamo, já vůbec nepopírám ten editor, proč funguje tak, takhle pochybně, WTF. Že já to šoupám takhle. To tam vůbec nemá šanci přetáhnout na to místo, kam to chceš, jakože. Čeká, tady se to jako, nebo ze strany takhle, to by bylo vážně skvělý taky. No, tady. Počkej, už se počítá jako před... Je to jako propojený? Jo, ano, asi jo, zřejmě. Počkej, erory. A že to není připojený, no tak tím pádem to neplatí. A tak ono to tam možná nejde na to přidělat, jako no. Nedá se to posouvat čipkama. To je jenom kamera. Čipkama, ale... Jenom jako kamera takhle. To je prostě akorát trošku pochybně udělaný to ovládání. Že jako... Ale tak tady ta součástka, počkej, zkusím otočit.
Ale ona tam prostě asi nejde přidělat jenom na tohleto místo, tohleta. Ale ten pohyb těch součástek je trošku pochybný, no. Tak, tím pádem, co by se tam dalo teoreticky dát dolů? Tak buď ten menší nákladový prostor, tenhle. Ten by jako šel. A nebo ještě můžeme zkusit. Bych teda tohle zahodil a chtěl něco přidat sem. Jo, tam možná nejsou nákladový prostory vůbec. Jako možnost dát. Tak. Co jsem to? To jsem nechtěl. To jsou jakože jenom kosmetické prvky, ale tak to tam nepadlo úplně tak marně, ale... Počkej, já to dám zpět, ať se to tam dá, jak to bylo, jakože myšleno takhle. Teď by bylo dobrý. Kdyby se tam dalo... No, nevím, jestli úplně tohle. Když možná by mohlo. Něco co nejmenšího, co tam prostě půjde dát. Vzhledem k tomu, že tam je ten docking port, tak to nemůžem... Tohle, to tam jde dát, sice tam je docking port, ale pro jim to nevadí. Zázračně. To dám takhle. To by šlo tam dát. Jo, to nepá úplně špatně. A počkej, co jsem to provedl? Můžu tam jen tak přidat někam to, další zbraně? Bych měl moc. Počkej, laser kanon. Počkej, třeba bych tady přidal další rakety někam. No. To je prostě, kolečka dodal jenom kameru, to nic, ne to. Ne, cokoliv, ono se to prostě posouvá jako takhle a... Buď to je, protože tam nejde dát, nebo je to nějaký prostě divný, ale... Ok, já to zkusím jinak ještě. Ale jako... A to, kde to tam dá, tak what the fuck? Jakve, asi ne, tam nic takového ani nebylo, nevím, mají to podle mě divný a takový nepoužitelný. Ten editor... Jakože by to chtělo ještě, aby to poladili, mi přijde, že to tam strašně neprakticky staví. Mohli by se tam dát tady ty rakety nahoru. Takhle. No. Dejme tomu. Ještě někam by se něco dalo? Počkej, tady ze strany, tam teda nevím, jestli se netrefíme. Jo, ale tady je na náklad takhle ze strany, no tak to by bylo úplně nejlepší. Jakože ne, asi úplně, jo, ale tenhle nemůžem, ty vole. Ale tak kdybychom dali aspoň... Že tam to mělo 245, to není špatný. Tohle. Jo, na to by normálně asi byla taky potřeba abilita nějaká, ale my ji máme, takže dobré. On nám to trošku ubere jako zase nějaký věci, ale ty vole, ten náklad, ten nový prostor tady se nám podle mě docela hodí. My to dali na obě strany. Ale máme pořád jakože ten jump range máme pořád lepší, než jsme měli původně, jakoby. Akorát teď už je teda horší mobilita, než bylo, ale to je jediný. Kolik byla mobilita předtím? To já se neuvidím, co? Počkej, R a F? Jo, já můžu, že by to bylo tím R a F? Počkej, já to ještě zkusím. Když budu chtít jako něco umístit. Nic se nemění na tom, že se to ovládá jako dost zvláštně. Jo, ten shield, jo, ty shieldy bych určitě dal lepší. Jo, tak teoreticky tím R-kem a F-kem se to možná tomu pomůže, ale... Záleží. Co tam je za erory teďka? Adam, že můžeme jenom jeden, ne? One shield, jo, jenom jeden bolt, ten shield generátor. Jo, my máme tady teďka na téhle straně, takže... My jsme ho zahodili a dali bychom tam ten